Zdarec, přátelé. Tak jak jsem slíbil, tak plním. Dneska druhý díl o sbírání hub. Hele, chcete říct for? Já to teda otočím. Já jsem si všechno doma připravil. Jo. Našel jsem nějaký takový pochozí les. Furt to není ono, jo? Říkám, oni to tady mají jakoby na divoko. A předem se musím omluvit, že to video bude asi hodně roztřesen. Jo, já budu chodit teda pomalinku, ale víte, co se mi stalo? Já normálně natáčím s tím pokytem, ne? Od DJI. A to je vlastně kamerka, která má v sobě gimbal. No a tady to rozbalím, že jo, že budu natáčet. No a co? Karta tam není. Jako obvykle, zase jsem ji nechal doma. Vracet se nebudu, ale uvidíme, jestli to bude trošku... Hele, tady je nějaký hříbek, ale takovej ve stádiu rozkladu. No, to byl asi hříbek, nevím, jaký asi jedlej úvodně. No, to je jedno, necháme ho tu. Schnilotina. Tamhle taky, hele. Vidíte ho, malej. Ty wow. No, takže budu natáčet, bohužel, jenom na telefon. A tak nevím, jestli jsem tady včas nebo pozdě, asi pozdě, tyjo. Jestli bude všechno takhle schnilý. No, jinak, co je novýho? Koupili jsme auto, ale v klidu, jo, starou Hondu. Jsme řekli, že se nebudeme zatím rozvášňovat, protože potřebujeme ještě peníze na nějaký biznis. Co tady chceme rozjet? Takže jsme koupili krásnou Hondičku dvojkovou. CRVčko. Ty bláho, hle, tomu neuvěříte normálně. První majitel, jo. Servisní historie, kompletní. To znamená, jako fakt, to byl Shannon. Shannon za poslední rok do toho nacpal nějakých, hele, na norský, tam bylo kolik, 22 tisíc za poslední rok. My jsme ji celou koupili za 27 nebo 8, něco takového, já už ani nevím. Jo, ale bomba, hele, přijeli jsme na parkoviště, pán už tam čekal. Převod na novýho majitele, zaplacení, smlouva, všechno elektronicky. Za 10 minut, ještě jsme měli samozřejmě teda zkušební jízdu. Za 10 minut jsme odjížděli, tyjo, naprostá bomba. Takže už máme auto na norských značkách konečně. No, musel jsem se pochlubit. Každopádně auto je ve skvělém stavu, včera jsme s ním byli na vejletu a ujeli jsme nějakých 280 km cirka. Ty vole, hele, do prčic, 280 km a naprosto v pohodě. Má na je to teda 240, ale je to ten 2 litr. A nic nevrže, nic nepíská, je to bomba. Ale já si to zase tady to uříznu a zase se přihlásím. Tak změna, všechno jinak. Já jsem se podíval do báglu a já jsem tam našel ještě náhradní kartu. Takže zase natáčím na pokyta. Takže dobrý. No, aspoň ten obvod je mít tak roztřesen. Nevím, jestli to dá, tahle karta, jestli to nebude cukat. Páč, já tam normálně mám tu Xtreme Pro od SanDisku, myslím, že to je. Tohle to je normální. No, tak uvidíme, no. Když to bude stát za prd, tak to nebudu zveřejňovat prostě, no. Jednoduchý. No, kde jsme byli včera? Hele, včera jsme byli na ledovci se podívat. Kam jsme teda nakonec nedošli. Protože to bylo extrémní, ale extrémní terén. Fakt, jako. Trolltunga hadr proti tomu. Opravdu, že jo. My jsme šli normálně, a to fakt jako nekecám, nejsme žádný másla. A šli jsme asi 2 km za hodinu. Byli jsme jako rádi. Šutry, bažiny, takový plotny, zaplať pánbu, bylo hezky. Takže to neklouzalo, ale neumím si představit třeba po dešti tam jít. To prostě jako, nevím, to... Je mě blázen.
Taky jsme tam skoro nikoho nepotkali. Ta cesta byla extrémně náročná. Ale ledovec jsme viděli. Ale nedošli jsme až k němu, no. Já potom asi na to udělám samostatný video. Hele, tady jsou pardon. Jsou se asi nějaký ty kloustci, nebo co to je? Ne, to jsou takový ty podobný. Tak to nic. No. Hele, co říkáte tomu lesu? Jo, je to pořád jako na divoko. Takovej les. Ale aspoň je trošku pochozí. Hele, tadyhle něco malýho. Jo, tady bude, hele. Dobré, sice prcek, ale je tu pešák. Tak pauzička zase. Tak, jsem zpět. Krásnej, malej, zdravej. Hele, my tomu říkáme modráci. Jo, já jsem z plzeňského kraje. Vím, že někdo tomu říká podubák. Už asi jiný název mi ani nenapadá. No, je to taková ta klasická houba, co má takový ty žlutý dutinky ze spoda, když na to šáhnete, tak to zmodrá. Jo. Tak sválně klidně mi napište do komentářů, jak se tomu říká u vás, pokud jste z nějakého jiného kraje. A nebo třeba z plzeňského, ale prostě máte zažitý nějaký jiný název. Ono se tomu odborně nějak asi jmenuje, nějaký hřib to bude. Nebo něco, nevím. Hele, ten les. To je úžasný, ten mech. To je bomba. A zase někde ani noha. To je super. Ty vole, to si děláte srandu, ne? Hele. Takový hovátko. Ty bláho. Hele, ta noha velká, ne? To je Brutus. Hele, jo, takhle mám ruku. Jenom abyste jako měli srovnání. Jo. Ty vole. Dobrý, pauza. No tak hříbek úžasný, hele. Ani noha nebyla červivá. Super. Tak jo, tak vypadá, že fakt jako něco bude. Uvidíme. No jinak ten výlet. Asi na to udělám teda nějaký mrtvej. Samostatný video. Jako ta krajina, to je dechberoucí, opravdu tam. Ty ledovcový jezera, ne? Úplně bomba. Jako trošku mi to mrzí, že jsme tam nedošli, ale ten terén byl fakt brutální a my jsme se zastavili před takovým obrovským stoupákem. A oni byli, kolik bylo? 2 hodiny? 2 hodiny. A ještě nám chybělo nějaký asi 2,5 kilometru. Já vím, jako, že takhle to zní úplně jako legranda, že bychom tam došli třeba zase za tu hodinku, ale za prvý jsme byli už fakt jako vyřízen, protože to není taková ta klasická chůze, když někam jdete. Hele, tady je něco. Do toho někdo kopnul, tyjo. No to je utržený, nebo co to je? Není, tyjo. No, já nemám to brát. Já to brát nebudu. Já budu brát dneska jenom nějaký takový lepší. No, takže jak jsem říkal, byly 2 hodiny, jo, kdyby jsme to tam, jo, kdyby jsme mákli, tak bychom tam možná ve 3 tak nějak jako plus minus byli, ale cesta zpátky by trvala notně díl, protože než cesta tam. Protože říkám, ten terén byl fakt brutální. A navíc je to v takovém údolí, že jo, tam se jde v údolíčku vlastně, jak teče ta řeka z toho ledovce. A já jsem nechtěl jako úplně riskovat, protože by tam byla asi brzo tma. Tady už se taky brzo stmívá, nebo brzo, no. A tam jsou taky nějaký... Moment. To je zase to samý, tyjo. To jsou zase ty... Ty nevím co. Hele, já vám to utrhnu. Potočím a napište mi, co to je, jestli to je klouzek, nebo co to vlastně... Hele, kluský to jako není.
když to takhle neodborně utrhnu, ze spoda to vypadá to stejně se, že na to tady nechám. Ale co to je? No stejně je to nějaký od toho. Jo, je toho tady mraky teda, tamhle jsou. To brát teda nebudu. Já už si to nepamatuju, jak se to jmenuje, počkejte. Někdo říkal asi nějaký máselníci nebo dutonožky. Tohle moc dutou nohu teda nemělo, takže nevím, gluský to nebylo, takže klouzek to asi taky nebyl. Čertví. No, takže by se tam setmělo brzo a já jsem nechtěl riskovat, protože jsme neměli úplně jako výbavu. Každopádně poznatek. Hele, to bylo první místo v Norsku, kde nebyl signál. A to jako celou cestu. Jo, což mi taky úplně na klidu nepřidalo. Sice jsme byli dva, ale jak říkám, kdyby se někomu z nás něco stalo, nedej bože mě, tak úplně nevím, protože pomoc si nezavoláte. Co se týče jako frekventovanosti, tak ta trasa nebyla moc navštěvovaná evidentně. Potkali jsme nějaký 4 lidi a to bylo vlastně, když jsme šli tam, jo. Cestou zpátky jsme nepotkali už nikoho. Takže v noci už je zima taky teda. Takže úplně jsem fakt jako nechtěl riskovat, no. Ale, hele, viděli jsme ho. Byl super. A určitě to nebyl poslední výlet za ledovcem. Takže, jestli máte dobrou fyzičku, tak určitě doporučuju. Já vím, že jsem neřekl ani to jméno, Svalbard nebo tak něco. Je to Národní park Folgefona, když se podíváte na mapu. A je to od Bergenu jihovýchodně. Ale to uvidíte na Google mapách, vlastně takovou tu bílou čepici. Jo, tak když si to potom přiblížíte, tak tam máte název toho národního parku. Jo, takže jestli máte dobrou fyzičku, určitě doporučuji. Každopádně vystartovat tak, hele, myslím si, záleží kdy, jo, ono za samozřejmě přes léto, když je vidět do 1 hodiny, tak je to asi lepčejší. Ale hele, na to léto je to asi jedno, ale řeknu takhle na konci léta nejdýl v těch 10, no, vystartovat. Abyste z toho něco měli, stejně budete furt stát a fotit, jo, jako já. No. Takže tak, ale rozhodně, kdyby náhodou jste o tom uvažovali, měli jsem cestu a chtěli zažít něco nevšedního, protože tohle to fakt není exponovaný místo, co se týče turistů, tak neberte sebou, prosím vás, děti. Fakt ne. Pro děti to ani náhodou není. Jo, oni jsou tam opravdu obrovský šutry, na který se musíte prostě vydrásat. Jo, i když jsou tam na těch třeba plotnách, tak jsou jako řetězy daný, abyste se mohli, hele, to je taky fešák. Taky fešanda. No, nebudu. Chci jenom hřiby, botráky. A když dlouho nic nenajdu teda, tak si nějaký vemu, ale zatím není nutný. No, teď nevím, kde jsem sakra skončil. Jo, že nebrat ty děti, no. Ale říkám, nádherný místo, fakt nádherný místo. Jsou tam asi 2, tuším, z té strany, kde jsme byli, z té jižní, tak 2 ty ledovcové jezera. Jo. A fakt úžasný. Ale říkám, nicméně určitě připravení. Hlídejte si počasí. Ať je opravdu na tom, doporučuju to IR, to YR, ty nory. Protože oni se fakt trefí, není to jako u nás, když vám řeknu. Že bude prostě nějak, jak to oni říkají, jak mají takovou tu formuli obecnou, která platí vždycky a všude. Že občasný déšť s přeháňkami, možností krup a já nevím čeho všeho. Tak tady ne, tady to máte opravdu relativně se na to můžete prostě spolehnout. No, ale je potřeba toho počasí hledat na konkrétní oblast. Jo.
A jakmile tam budete mít náznak nějakých přeháněk, tak se na to vyprdnout, protože, říkám, tam jsou obrovský žulový plotny i bez řetězů, který úplně nemyslím si, že budou pochozí. Jo, že to bude prostě klouzat jako blázen. A tam se nemáte čeho chytnout. Tam, když slítnete, tak sice asi se vám jako nic brutálního nestane. Spadnete do toho jezera. Ale asi to nechcete, že jo. No. Takže tak. Ale to jsem se zakecal zase. Povídám tady o ledovci a jsme na houbách, že jo. No. Ale říkám, nešední zážitek rozhodně doporučuju. Pokud máte teda obstojnou kondičku. Hele, já nevím, kam půjdu. On to tady prolez nahoru. Já slezu ještě tenhle kousek níž. Doleva a nahoru. Uvidíme, jestli něco najde. Hele, tak já vás nebudu tady prudit. Se zatím odmlčím. Jestli něco najdu, tak se ozvu. Tak zase zpátky. Hele, já jsem sešel kousek níž. Já něco vidím. Asi nebude úplně v ideální kondici. Vůbec nevím, jak se k němu dostanu. Ale je brutálně velký. Hele, tam musím nějak vlézt. Jo. Tadyhle zkusíme podlézt ten kmínek. Lezeme tam. Tady už je zase takovej ten křáčí les. Se mi úplně nelíbí. No. Ale třeba tam bude mít brášku, který nebyl vidět z cesty. Vidíte to? Hele. Vidíte ho? Bomba. Kolo mi to tady chytnou chobotnice. Brutus. Ty bláho. To není normální. No já to brát nebudu. Já ho brát nebudu. No brácha je evidentně po smrti. No tenhle těsně před, no. Škoda. Ale pěkný. To fešanda. No ale zase jsou tady ty klousci a tohle. Já si myslím, že tam by mohlo něco ještě. Ty váho, ale jako nebudu tady dělat úplně to. Nějakýho akrobata. Tak zase zpátky. Já jsem našel zase nějaký takovej trošku lepčejší les. Tak uvidíme, já jsem tenhle kousek prošel, nic moc, jako jsou tady tuny hub. Se podívám tenhle na konec, ještě náhodou. A už to budeme točit, pomalu k autu. Vlastně chci nějak úplně zase mořit nějakým extrémně dlouhým videem. Stejně jsem kecel o jiných věcech, než jsem chtěl. Ale to asi nevadí. Hele, jinak smaženice byla výborná, jo, z minula. A co děláte vy z hub nejradši? Asi řízky, co? Já miluju řízky, ty. Jenom, že to, ta příprava, to úplně není ono. Ale ten mech všude prostě, to je boží. To je boží. No. Jinak jsem tady potkal v lese, přímo v lese, což mě jako docela udivilo. Tak jsem potkal nějakou paní norku. Ale nezbírala houby, ale borůvky. Takže chodí do lesa, chodí. No. Nějaký hajzl papír. Tak to asi nebude to. Ty vole, hele. Tak ten je brutální. Ten je brutální. Ani nevypadá moc chnile. A zrovna bágl. Ty vole. Takový je to. Hele. Jo. Ruka. Hele. Jo. To je masakr. Dobrý, já se kouknu, jestli je ready. Tyhle, tamhle je asi další. No, dobrý. Přihlásím za chviličku. Tak nic. Byl nacucenej úplně šíleně, tak jsem ho tam nechal. Ani jsem ho neřezal. Hele, tady je nějaká taková lesotůrka. Půjdeme po ní, jestli něco uvidíme.
No, takže Norka sbírala borůvky a někdo bude mít prýma večeři, jestli z toho budu dělat koláč, nebo jestli do čeho to dávají, nevím. Ty bláho, jako hup je hodně, ale... Hele, někdo tady chodí. No. Zajímavý. Ty bláho, to je pěšinák. Blázen. Já jsem teda nekoukal do map.cz, protože nevím, jestli to víte, ale mapy.cz jsou extrémně výborné mapky. A jsou tam na nich i pěšinky, kde normálně o nich nevíte. Jo, takže zase taky doporučuju používat, když půjdete někam a budete chtít se vyhnout lidem, tak určitě používejte. Moc dobrý. A když si stáhnete vlastně ty offline mapy, že jo, tak zaplať pánbů za ně včera, protože jak říkám, tam nebyl signál, takže jsem si odevřel norský offline mapy a věděli jsme vlastně, kde jsme. Jinak co se týče tady značení, je to asi jako všude jinde ve světě, prostě my máme tyhle ty věci vymakaný, jako Češi. Dalo by se říct k dokonalosti, jo, tam, nebo respektive tady, tak se s tím jako moc nemažou. Máte tady dvě, modrou, červenou, možná, že tady i černá, tyjo, to fakt nevím. A je to asi... jako na lyžích. Modrá je easy, červená je náročnější. A ta třetí, jestli je to teda černá, tak to je nejnáročnější. Ale včera to byla červená a jestli to byla fakt červená, tak jako tu další už vidět ani nechci, jako na vlastní nohy. Bych to řekl asi takhle. Protože to fakt to byl Brutus. No. Já tady nechci jít po pěšině, ale tady není žádný pěkný les. A už slyším silnici, já musím se dostat k té silnici. Zalez do toho lesa. Jo, jinak hele, ten les takhle tady, to je tady většina, jo, takovýhle křáčí. V tom jako nechcete lézt úplně. Takže... Ono tady najít nějaký pochozí les vyšší je docela jako ruleta. Ani podle map, že jo, tam se taky moc jako nezjistí, tam maximálně podle barvy nebo jo, podle nějaký hustoty tam stromů, ale to je tak všechno, co můžete udělat pro to, abyste našli nějaký slušný kousek lesa. Aspoň tady, tam dál ve vnitrozemí, tak je to samozřejmě jakoby lepčejší. Ale nedá se svítit, no, mají to tady trošku jinak udělaný. Nekácí tu hlava nehlava, nechávají tu přírodu, si dělá podle svýho. Tam jdou nějaký lidi, tyjo, já musím vypadnout do lesa. Mě si jdu tady posvím. A se na chvíli odmlčím. Tak. A rodinka přešla. Já to nemám moc rád, protože oni jsou strašně vstřícní, hodní a chtějí si vždycky povídat. A tady nebudu vysvětlovat, proč tady natáčím, nebo ne proč, ale jako to. No hele, vidíte tam ten kůlek s tou značkou. Takhle oni tady mají vlastně značený ty cesty. Tohle je ještě super, tohle je ještě dobrý. Jo, ale tam, kde jsme byli my, tak prostě jenom štětkou omalovaný kameny, ale ne celý jako. Jo, to je prostě jenom čárka a abyste jako drželi směr, nicméně se nám stalo několikrát, že jsme prostě z té stezky sešli. Jak říkám, tam jako když jdete po skále, že jo, tak těžko uvidíte nějakou pěšinku. Takže nic moc, no. Ale říkám, kdybyste sem jeli a chtěli si udělat nějaký hike, je jich tady fakt mraky,
Říkám, na mapách.cz najdete všechny možné pěšinky. Ale tady vypadá asi kousek lesa, ale jsou nějaký určitě zase nejedlí, nebo možná jedlí, ale ne pro mě, jo. Šásničky. No. A najít si modrou, no. Jinak oni tady mají docela dobře zpracovaný turistický mapy na webu. Takže dá se chodit i podle toho. Ale musíte mít signál samozřejmě. No a tam je to taky hezky značený. A tam máte vlastně komplet k tomu jako povídání, převýšení, vzdálenost, časová náročnost. Ale hele, všechno sedí, ale časovou náročnost určitě neberte úplně jako vážně, jo, protože prostě oni jsou na tom jinak, kondičně. Já tím samozřejmě nechci tvrdit, že jste všichni takový jako jenom víkendoví chodci. Určitě jsou mezi vámi i zdatní ty turisté. Hala. Dobrý. To aspoň dopovím, ale... Fešák. No, dobrý. Bude se smážet. Ty blaho, hele, on tady má bráchu. No, toho druhýho nevím, ten bude nacucanej taky, ale tenhle ten vypadá dobře. No, tak super. Takže já to dopovím. No, nicméně, říkám, bacha na to, tam, kde oni mají prostě, že to třeba zvládnou, nebo že je časová náročnost 2 hodiny, tak si tam tu hodinku dejte navíc určitě. Jo, jestli chcete jít v klidu. Protože, hele, my jsme včera potkali, jak jsem říkal, nějaký ty 4 lidi, nebo 5, tak tam byli i důchodci, jako opravdu důchodci, regulární. Tyvo, a ty šli, to jsou fakt kamzíci, tyjo, ty lidi. Jo, takže bacha na to. Dobrý, já to uříznu. Ptáček nějaký skáče. Já to uříznu, zbalím a zase se ozvu. Takže jsem chodil teďko nějakých 15 minut a nic, nebo teda nic, zase takový ty tamty, ty kloustci, nebo co to je, takže to jsem nezbíral, jeden hřib po smrti. A jinak nic moc, ale víte, co bych mohl, dám vám takový svůj recept, takový malinký receptík na takovou houbovou svačinku. Pokrájíte hubičky, normálně jako kdybyste chtěli dělat smážu. Osmahnete lehce. Posolíte, opepříte, jenom tak fakt s citem, podle chuti každýho. Ale tady jsou zase ty tamty. No. Dáte tam curry? Nemusíte, fakt podle chuti. Já tam dávám curry. Jo. Zalejete to smetanou. Jo. Počkáte, až to zhoustne a máte hotovo. Je to naprosto delicious, mě to teda strašně chutná. Jako s chlebíkem, jenom tak zakousnout, naprostá bombička. Takže nakrájet, posolit, osmahnout podle chuti. Curry, sůl a pepř, lehce pepř, já tam dávám ještě možná trošku papriky, když mám chuť, ne vždycky. A zalít smetanou, počkat, až se odpaří voda, až to zhoustne pěkně, že to taková omáčička, a podávat s chlebíkem, naprosto luxusní. No nic, ale tady už vypadá, že asi úspěch nebude, takže já to tady ukončím. Ještě vám ukážu teda celkovej ten úspěch, jako nezbírali jsme všechno, jo. Šli jsme jenom po nějakých těch hříbcích a modrácích, takže možná
minule to bylo lepčejší, co se týče množství. Každopádně, co do kvality, si myslím, že dneska dobrý. Tenhle les určitě má ještě nějaký potenciál vydat svá tajemství. Já jsem byl tady jenom na krajíčku, takže asi vyrazím ještě jednou. Nevím, jestli vás budu prudit teda s dalším dílem. Si myslím, že ty dva budou bohatě stačit. Ale no, hele, uvidíme. Tak jo. Já se za chviličku přihlásím. Ukážu vám teda, co jsme nazbírali. Tak. No je to bída, že jo? 5 hub, tyjo. Ale jsou hezký. Jo, my nejsme žádný hubový ty, gurmáni, takže já si myslím, že dobrý. Tyhle spapáme a já určitě ještě vyrazím. Kdybych našel nějaký les, kde toho bude víc, tak udělám ještě třetí díl teda. Jo, ale si myslím, že pokud bude hezky, tak to pravý ořechový ještě přijde, protože z těch minulých dovolených, tak říkám, my jsme tam byli v půlce září a bylo jich všude mrtě. Takže uvidíme, no. Ne, že by nebyly, jo, spousta těch hřibů už je mrtvejch, takže kdo ví. Tak jo, mějte se hezky, přeji vám krásný zbytek týdne, měsíce a vůbec a zase někdy. Čágo.